hlavě své prvě. Král Kobra. Hrají. Režie. Děťátka, nesklamte mě. Zase hadí oči. Ticho tam vzadu. Jak se mám soustředit? Musím odvíst psy na závodiště. A ty toho hada do cirkusu. Připadám si jako chovatel. No, můj had je aspoň sticha. Ten pořád spí. Proč se vlastně toho fleku držíš? Protože každý město se hemží polníma veškama. Polníma veškama? No, koťata. Poflakujou se a čekají na vzrušo. Která by tebe mohla chtít? Hele, každý ze showbiznesu je zvládne levou zadní. No, radši to tam obhlídnu. Možná se chce někdo svíst zadarmo. Dej si bacha. Je tu někdo? Co se tu děje? Radši hned vylez. Stejně tě dostanu. Kámo,